průvod! Ale ne ledajaký! Bostonští Američané? Bong! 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 Je státní svátek. Výbor zrušil odvolání kouče, který používal magnety při házení mincí. Není to super způsob, jak oslavit naše nové město, tati? Jako Bostoňan rozhodně vždycky stojím za svým týmem. Hej, Bonku! Vyfotíš se s náma? No jasně, že váháš, kamaráde! Tak jo! To jsi udělal schválně! Moje budoucnost je ohrožena! Moje taky, ségra! Je to jen šiltovka! Ty to zvládneš, Holmí! Myslí na kuželky! Tohle je náš třetí hol! A lepší život! Vítej doma, Lízo. Třída už na tebe čeká. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Ivana Korolová a další. Překlad Vojtěch Kostiha, zvuk Jaroslav Kosán, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babi Dabi SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2017.